A dneska si budeme dělat tuhle teplovačku. Ano, svačili jste dobře na ruku. Takže teď si odložím tu ostečku. Nalepíme si ji nějak šikovně na ruku. No, teď to mám na ruce. Teď si vezmu tu ledvičku. Vezmu si ji teda. A jdeme čipkovat. Tak už jsem to hodně počipkovala, tak moc, že už to je úplně dlouho. Sice to moc nejde vidět, ale je to tak. No. A teď si to smlouvám. Jsem mega ráda, že to vyšlo. A máme to takhle. Takže u dalšího videa. Tak ahoj.